Babi, jak se máš? Doufám, že se ti v Ostravě daří fajně. Vietnam je v pohodě, babičko. Je to tu cítit benzínem a banánama. A fakt všude, kam dojdeš, je šílený hluk. Lidi se tady nahlas smějou, nahlas se hádají, dokonce i nahlas mlaskají. Normálně kolem našeho baráku prochází pouliční prodavači. Ti zní též docela vtipně. Baň mi naundaj, a jan baň mi naunchom, baň mi naundaj. Někteří prodavači prodávají francouzské bagety s francouzskou paštikou a někteří prodávají huajlang, huajlang, huajlang. To nevím, jak se řekne česky, babi, promiň. A ke snídani, Harry, co máme? Fočko, to koukáš, co? A věděla jsi, že Vietnamci chodí ven v pyžamu a povídají si s párátkem v puse? Moje babička taky chodí ven v pyžamu. Včera mě vzala na trhy a nakupovali jsme spolu ovoce. Stánkaři na mě koukali docela divně. Ale babička mi pak vysvětlila, že tady stánkaři hned poznají, kdo je opravdový Vietnamec a kdo je Viet Kieu. Viet Kieu je Vietnamec emigrant, víš? Jinak, babi, já sice říkám své babičce babička, ale ty jsi taky moje babička, jo? Ty jsi moje česká babička a moje babička je moje vietnamská babička. Fakt se těším, až se vrátím a my si spolu zahrajeme polštářovku a zaspíváme si u kolébavku. Těším se na tebe, Zuzanka. Chưa con đã học, chưa đã đọc sách, chưa có điểm tốt, không con jíst dobrý, učit dobrý, con číst hodně. Umíš postarat se o sebe, được không? Thế con ăn gì, thế con học gì, con đọc sách gì, có điểm tốt không? Co známky? Jedna, dobrý, jedna, ok, jedna, minus? Cože? Ăn nhiều vào, ăn ít thôi, học giỏi vào, học giỏi quá, moc tlustá, moc hubená, když ty moc práce, tak ty nemít čas na rodinu. Con ngu như bò, con ngu như lợn, sao bẩn thế, sao lười thế, nevybočuj, buď příklad pro ségra, pro brácha. Musíš, hodná holka. Musíš, jemná holka. Dvacet let svýho života jsem toužila potom někam patřit. Toužila jsem potom být uznávanou součástí nějaké společnosti,
která by mě s otevřenou náručí přijímala a říkala mi: ahoj, no vítej, pojď dál, tady jsi naše. A tak jsem putovala z místa na místo, od jedněch dveří ke druhým, přes jedny hranice, druhé, další, a hledala jsem tohleto hřejivé místečko, tenhle ten domov. Ve Vietnamu jsem ta holka, co má český přízvuk ve vietnamštině, a žádný oblečení nikdy nepadne, protože je třeba o dvě hlavy vyšší než všechny vietnamské ženy. Ve vietnamské kultuře existuje spousta pravidel, které člověku diktují, jak má žít, jak má vždy jít příkladem, jak každý pád jednotlivce je pádem celé rodiny. Jenomže mě normální štve. Normální znamená, že mám život předepsaný někým jiným. Ale já tuhle roli odmítla, protože mi po prvním přečtení přišel seriál pěkně nudnej. Takovej ten pilot, který potom hned zruší, protože se na něj koukají jenom známí těch, co v něm hrajou. Na letišti v Hanoji na mě při každém příletu čeká celá natěšená rodina. Mají spoustu otázek, ptají se, co dělám. Co dělám, s kým chodím, kdy se vdám, a zajímají se o mě, vaří mi, berou mě na projížďky, a já jsem za tuhle pozornost opravdu vděčná, miluju svou rodinu, ale zároveň mám občas pocit, jako bych se nemohla pořádně nadechnout. V souvislosti se svojí rasou jsem vždycky cítila, že se ode mě očekávalo, že budu cute, nebo že budu roztomilá, nebo že budu něčí asijský hentai sen, a nebo ideálně obojí v jednom. A že budu svýho muže absolutně odevzdaně milovat. Že jemu budu absolutně odevzdaně odevzdaná. Že budu milá, krásná, dobrá matka, a zároveň budu kariérně uspokojená. Jenže kdyby ve mně celá ta léta nekypěl tenhle ten vnitřní svár, tak bych možná nepřišla na to, že vlastně nikam patřit nepotřebuju. Že si úplně vystačím sama se sebou. Nemí šesky. Univerzální odpověď. Tita pade. Univerzální cena. Šuší, paní, šuší. Model je podle poslední doby. To je málo. Za tuto cenu vám to neprodám. Počkej, tak dobře. Počkejte, pane. Určitě se nějak domluvíme. Číslo doblý, vy velkej. Potřebujete větší velikost.